Jižní Morava je známá nejen díky několika tradičním akcím, které se zde během roku konají. Jednou z těch nejtradičnějších je i Fašank a v krásném Mikulově jej pořádá Národopisný spolek Pálava. Co to je Fašank? To je hodně zajímavá otázka. V našem pojetí to je masopustní obchůzkané, zhoduje se to úplně s nějakýma, řekněme, etnologickýma standardama, ale je to klasická tradiční masopustní obchůzka, kterou pořádáme každý rok tady v Mikulově. Je to v podstatě ukončení masopůstu postního období, takže je to nějaká v podstatě křesťanská tradice, ale říkám, my v tom našem pojetí, v kterém to pořádáme, tak se asi neshodujeme úplně detailně s nějakými předpoklady lidové tradice. Je to takové osobní pojetí našeho souboru, našeho kolektivu. Ten soubor, o kterém mluvím, tak je Národopisný spolek Pálava, který sdružuje dva dětské soubory, dva dospělé soubory a cimbalovou muziku. Z toho hrubě odhaduji, že kolem třeba 40 členů toho spolku se účastní dnešní fašankové obchůzky. Tradičním zvykem je, že každá maska má v průvodu svůj vlastní význam. Jak nám ale avizoval pan Zdeněk Slavík, v Mikulově je fašank pojatý trochu svojsky. Proto mohou účastníci přijít v jakékoliv masce, která je napadne. Ta nejoriginálnější vyhrává pozornost diváků. Je to vlastně teda vaše pojetí, jak říkáte, ale zároveň dodržujete podle mě teda aspoň nějaké ty atributy, protože vepředu vám tam vlastně v tom průvodu chodí lidé, kteří mají šavle, tak můžete nám nějak popsat, co to znamená, oni vlastně tancují takový ten jako speciální tanec? Je to tanec po šable, pochází to z Uherskobrodska, z té oblasti těch tradičních masopustních nebo fašankových obchůzek. Převzali jsme to, snažíme se to tancovat těmi nápěvy a s tím stylem, který se tam dodržuje, ale zase ne, chtěl bych tvrdit, že to je úplně originál, ten tanec, samozřejmě je to takové naše místní pojetí. Vepředu vám ještě chodí pán se šavlí, na kterou se napichují různé pokrmy nebo nějaké jídla prostě, tak to znamená co? To je vedoucí toho, u každé té masopustní obchůzky právě je nějaký ten vedoucí s tou šavlí, na které v podstatě se sbírají ty pokrmy, jak říkáte, špek, slanina, prostě co kdo je ochotný věnovat tomu průvodu. Takovou tradiční maskou, která by se v průvodu měla objevit, je medvěd. Chodíte pravidelně i jako medvěd v téhle masce? Už jdu po třetí, ale v loni jsme ho nějak ztratili. Trošku jsme si dali víc vína a maska někde je. No v tom zmatku, jak jsem hledal na stěnku, tak jsme ztratili masku. Takže váš cíl dneska je najít na stěnku? A láska zvítězí, věřím, že ho najdu. Je to nádherné, je to zvyk, který se opakuje. Říkám, atmosféra, slivovička, vínečko, krásné ženy, nádhera, úplně. Škoda, že jsem medvědem, kdyby byl člověkem, tak to tady. Dobře, jaké další masky tady jsou? No nádherné, viděl jsem, mají takovou nepříjemnou smrtku, 7 trpaslíků, policajti v vinetu a já nevím, no moc. Mikulov vlastně je město, do kterého chodí hodně turistů a tady tahle akce je určena také pro turisty nebo je spíše pro ty místní? Nějak asi to nerozlišujeme, nás to baví to pořádat a jsme rádi, pokud se zúčastní i místní lidé, i turisté. Je to v podstatě propagováno i turistickým informačním centrem, které se podílí i na organizaci, za což bychom jim rádi poděkovali. I městem Mikulov, takže myslím si, že to povědomí o té fašankové obchůdce nějaké je a jsme rádi, že přijdou i místní lidé, i turisté. Město Mikulov tedy fašank pořádá tak trochu po svém. Některé konvence však dodržuje. Nejdůležitější ale je, že má akce oblibu a lidé si na fašank rádi zajdou popít a podívat se na krásný průvod plný různých masek.